Takže čau lidi, já vás vydám nového videa s jiným klukem, který jsem teď žije a teď se jmenuje. Ahoj, já jsem David, přišel jsem teďka z New Orleans. Ne. Já jsem tady teďka u bratranka na prázdninách a jsem si říkal, když ti vymyslel Lidka král až opak kolik Niko činčonk a pistolky, no tak já jsem vymyslel Pikachu. Tak. Jde na to? Tak ještě si to vymyslíme. Jmenujeme se Sharkers Boys. Tak. A co znamená? Žraloci kluci a bude to Pikachu. Tak, máte abecedu A, B, C. No, dobré. No. Tak ten se dají. Ten se stisknou dlaně. Budou a říkne se Pikachu. Tak jim to ukáže No, první. tak je to Pikachu. Tak pojď, oni to budou vidět. Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C, Pikachu. A když jste... Oni to pochopí. Pak jim to pochopí. Tak to musíme to říct. Tak jim to řekne. Pravidla, no. No. Pikachu. Tak vždycky se dá taková facka. Tak, je to tak, že první se vezmu dlaně a budu dát Pikachu. Potom je Pikachu. Potom je Pikachu a Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C. A potom je kámen nůžky. Pikachu. Když jste vyhráli, tak si vezmete nějakou tvář, kterou máte rádi. A potom zase Pikachu. Zase nevezme tvář, abyste trošku to viděli. A takovém vzduchu. Tady hodně dole. Pikachu. A vyhrál. Tak. A kdo ti vyhrál, tak pak takovém si vezme tváře, spustí a dá facku malou. A já dám velkou, že jo? Ano. Tak. Bude to na 5 bodů. Jo. A musím vyhrát. Tak. Zkus tak. Musí prohrát. Já si nic neříkám. Já si trošku to. Takže na 5 bodů, jo. 3, nedáme navíc. A kdo prohraje, tak ten si dá... Máte tady skořici? Ne, skořice ne, něco jiného. Skořici, to zná každý. Tak musí tam vylíst. Musí. Tak jo. Tak jo. My nám to pak ukážeme. Jo. Takže 3, 4. Jo. Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C, Pikachu. Pikachu. 1-0 pro mě. Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C, Pikachu. Pikachu. 2-0 pro mě. Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C, Pikachu. Pikachu. Jedna. Taky jsem to povedal. Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C, Pikachu. Pikachu. Jo. Pikachu. Pikachu. Hajzle. 2-2. Nejvíza. Já se jako trošku bojím. Pojď už. Pikachu, Pika A, Pika B, Pika A, B, C, Pikachu. Jo. Pikachu. Hej, měl jsi na začátku, no. Pikachu. Tak co ti je? Co ti je? Pikachu. Pikachu. 3-2.
Ne, sorry, já to tak nechtěl, jo? Sorry, promiňte, jo? Že... Pikachu. Ne, sorry, teďka fakt. Pikachu. Pika A, pika B, pika A, B, C. Pikachu. Yes. Pikachu. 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 Taky, tyjo, tak... Pikachu. Jo, 42. Jo. Pikachu, pika A, pika B, pika A, B, C. Pikachu. Pikachu. Jo. Pikachu. Děláš hodně. Ne, dělej. No. Pikachu. To se kam se dá velkou, jo. Promiňte, já vyhrál. A tady to máš prohrál. Je to 5-2. Vydaný mistr. Kdo? Kdo to vymyslel to? Kdo? Já jsem to udělal, no, jak chci vylíst. A jaká tady? Čekejte, ještě nevylezaj. Chci vylíst. Tady jsme si chvilku koukali na Jízku krále, na GTA 5. No, jdi tam. Koukejte, chci vylízt na tady to. Dám to. Jako Spider-Man, jako Spider-Web. Tak 3, 2, 1, teď. Mě se kloužou nohy. Dělej. Ne, no hezky si to utřel koberec, no jednoduše. Prostě pohoda. 3, 2, 1, teď. A? Tak. A počkej. Ještě ne. A je dole. Tak pojedeme to ukoučit. Tak jo, dal to. Jako jo, ready. Hej, a jestli jsi strapnu, tak to zkus taky. Ne. Tak si strap. Ale no, pojedeme to No, ukoučit. tak to udělej. Mám to ukoučit. Udělej to. Udělej to. Jsi strap? Ne. Já to nebudu. Tak, a jsme tu zpět. Promiňte. Kdo? Fuck you. A prostě dál. Ta poruška tam úplně. Tak, já jdem to ukončit. Bude to pořád padat. Tak, my se jmenujeme Sharkers Boys, to znamená. Jsi velcí kluci? Tak a my bychom mohli chtít být ne youtubeři, ale chtěli bychom vás bavit našimi videama. Teďka bychom chtěli dát nějakou výzvu. Výzva by mohla být třeba o kliky, já nevím. No, kliky ne. Nedá, co děláš. No, něco nějakou výzvu. A vy ti můžete napsat do komentářů jako výzvu. Doufám, že se vám to Výzvu, sáčky a desky. Pojď sem. Pojď, tam mě nejde vidět. Tak a jestli se vám tohle video líbilo, hoďte určitě odběr nebo like, budeme rádi i za komentář. A takže můžete... Mohli bychom se někdy zahrát do stěho sásky. To je prostě můj debilní Petránek. No, Já jsem starší. sorry. A můžete napsat do komentářů, jakou by my jsme mohli dělat výzvu. Nebo challenge, no to je to samý. Tak a jdu lidi.